A zapnout motory. Ne, Black, ty vole, OK. já jsem zadám Black. Black. Zpátky, stáhněte ty dolů. Honza zapomněl zapnout motory, jo? Jo. Dobrý, jo. Tak to je Honza, no. Hej. Jan, it's flying! Super. A dopředu, jo? Tak to je na čas. Up there. Máme proti vítru. Pomož tomu tím volama, se mi situuje. Papi, pomožte tomu. Musíme tady úspěch. Pojďte, já jsem vítr, jo? Musíte to otočit, jak nějak vítr. Zrovna vítr svině. Tady zrovna kouklo, no. Tady bychom to přetáhli na druhou stranu a letěli zpátky. Po větru. Pojďme to táhnout. Ale já si myslím, že je potřeba doplnit vodík. Ano, Musíme napustit vodík. Stop. Musíme napustit vodík a zkusit to ještě jednou. Já jsem zapomněl změřit vítr a on jde z druhé strany, takže letíme proti větru. Jo. Dobré, tak dopustit zase vodík. Dopustíme vodík Tak, a budeme muset